Proč bych zrovna já nemohl začít zdravě jíst, sportovat, míň chlastat, míň hulit a mít krásný monogamní vztah? No, co je, co zase chceš? Zlato, ty mě přece nemůžeš sebrat úplně všechno. A jak to, že už jsem to udělala? Od teďka nechci žádnou ženskou ani vidět. Ženský jsou... Ahoj. Tak ten nám tady chyběl. Zhrzenej, ožrala, chytrá lek z velkého města. Každá si myslí, že se kvůli ní změním. A vymlouvat jim to, to by jaksi neprospělo nikomu. Prosím vás, to mi řekněte, proč si nenajdete nějakou pořádnou ženskou, úměrnou vašemu věku? No, to je jako bloudit po autovrakovišti a hledat tu nejmíň vojetou káru. Vnitřní krása je skvělá věc, ale make-up je make-up. A mě napadlo, jak rozvášnit bláženu. Ale ty umíš nasprejovat jakýkoliv logo? No, záleží, jak je to složit. My protáhneme komín. Takže ty svý čovristický keci, ty vole. Říkám, drž se ode mě. No tak co? Co na to říkáte? Napijeme se. Samozřejmě. Ale až potom.